Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a s dalším dílem ze hry Northgard. Zajímavá věc se přihodila a to nahrával jsem třetí díl, kde jsem pokračoval v naší rozehrané hře. A tu hru jsem víceméně prohrál, nebo jsem ji spíš ukončil, protože už si myslím, že nebyla šance na výhru. Potom, co jsem hrál nějaký svý vlastní hry bokem, tak jsem tak nějak jakože usoudil, že už jaksi nemáme možnost, ať už vojensky, nebo na fame, nebo na lore, respektive wisdom, zvítězit. Případně tam je, myslím, že ještě nějaký další vítězství. No prostě už to nebyla šance, navíc jsme byli pod nějakým, myslím, že jsem byl pod nějakým těžkým útokem. No každopádně, proč o tom mluvím? Mluvil o tom, že jsem pak ještě začal, rozjel jsem další hru hnedka, tak to budeme dělat, prostě, protože Talera je evidentně trošku nekompromisní, takže jak si budeme tak nějak hrát kontinuálně, i když prohráme. A rozjel jsem novou hru, která stojí absolutně za prd, protože tak debilně rozmístěnou mapu a vůbec klany jsem ještě neviděl. K tomu se ještě dostaneme, ale co se stalo? Stalo se to, že, protože proč to nevidíte, že jo? Stalo se to, že se mi to nenahrálo. Jaksi záhadným způsobem, což se mi ještě zatím teda za tu dobu, co nahrávám videa, nestalo. Audio se normálně bez problémů nahrálo, ale prostě video, vzhledem tomu, že to nahrávám separátně, tak video se prostě, ten soubor neexistuje. Ten soubor prostě v počítači není. Já nevím, já jsem asi u OBSka klikl omylem na, nevím na co, asi na náhled vysílání jsem klikl, neklikl jsem na začít nahrávat, ale prostě jenom na náhled. No, tak to je takový úvod jenom proto, abyste věděli, proč najednou hrajeme úplně jinou mapu a co se stalo. Takže to bylo taky jako, v minulých dílech jste viděli, doktor Z to spackal. Asi tak. No a my se teďka nacházíme tady v téhle oblasti, kde jsme těžce úplně na tom špatně. Ty bláho, ještě na nás tady útočej. My jsme na tom brutálně hodně blbě, protože za chvíli, já úplně strašně za chvíli, začnou útoky Draugrů. Ježiš, jak oni se jmenujou, kurňa. Oni by útočili ještě na území. Oni by zabírají území. No, to není možný. A já jim ale nemůžu zabránit v tom. Protože, počkej, hele, pojď sem, kde máme tady? Pěš, musíme tě naverbovat. Máme jenom takhle tři volní lidi. A už tady jsou Draugrůvé. A on se musel stáhnout, aby ubránil svoje území. To je naše příležitost. Vesničani, jděte do hajzlu. Oj, ne, ovce, ty nejdeš do boje. Ovce zůstane ovcí. Můžeš se taky stát jehničím. Počkej, sakra. Oni útočí. Fuck. Máme pár, my jsme na strašně debilním území, my jsme hnedka v sousedství. To se mi ještě nestalo teda. Zapte, nejhorší, že se... sakra. Nejhorší je, že to mikro tady v téhle hře není moc jako úplně dobrý. Pojďme, zautočíme sem. Trošku, protože já jsem mu minule pocuchal vesničany tady, jsem tady s ním bojoval, tak jsem mu pocuchal vesničany a jemu se to evidentně nelíbí. Ono se blíží hlavně zima. Blíží se zima, zima už je zde. Ne, ty zůstaň, ty bojuj, protože ty to zvládneš, tenhle musí se stáhnout. Tak. My jsme mu zabili pár vesničanů. Hele, my bychom mohli zabrat to území. Teoreticky. Jelej, běž mu pomoct. Když se stáhni. Co stáhni se, vole? Nebo umřeš? Tak. Klan doktora Z vítězí. Ztrácí území. Nemá žádný vesničany, má poslední dva vesničany. Teda čtyři. Ten je zraněný. Takže tak tři jenom. My teda těch vesničanů taky příliš moc nemáme. Ale jsme na tom, myslím si, že líp. Hele, co kdybys ty se šel léčit trošku? Oh shit. Když kajtu... Tak nezabírám území, ok. Musíme počkat, až on se trochu vyléčí, ten druhej. Víte, co já bych potřeboval? Abych potřeboval druhého léčitele. Jasně, abych potřeboval druhého léčitele.
A on začal útočit na to druhý, to je dobrý. Vezmeme jednoho vesničana, sice je zima, takže bychom spíš potřebovali jako jídlo. Ale vezmeme, on je asi jedno, nemusíme čekat, až to donese, to není Age of Empires, kdy on nese tu dávku toho jídla. Tak, hele, a zase, jednoho vrátíme zpátky. Nevím, jestli teda množství jednotek, který máme na nepřátelském území, jestli má za následek jakoby rychlejší zabírání toho území. Teďka otázka, co s tím, ty bláho? To zabereme? Kolonizujeme to, dobrý. Máme nějaký peníze. Hele, máme dalšího vesničana, musíme nabrat. Hele, běž sem. Ha, už jsme vlastně na svém území, tak nemusíme. Super, máme třetího bojovníka. Teď to musíme opravit. Dřeva máme dost, tak to je v pohodě. Ty krás, já jsem si totiž tady zabral území takhle, chytře. A chytře nám teda teďka dochází jídlo, ale ono už bude za chvilku jaro. Máme strašně málo vesničanů. Což je blbé, proč jsou nešťastní? Máme teritorium. Potřebujeme postavit pivnici, to je jasný. Co potřebujeme k pivnici? A my potřebujeme upgradenout, já na to vždycky zapomínám, na ten upgrade tý... sakra, potřebuji důl. Důl, kde důl? Tady je důl. A tam už je plno budov! A tady má důl, haha! To je naše jediná šance. Už je léto. Potřebujeme rychle natěžit dostatek kamene, abychom mohli upgradeovat budovu. Tak a teďka přijde na řadu upgrade. A teď já tady musím strašně chytře, protože já jsem minule upgradeoval tady Miliša, protože jsem byl ve strašně prekérní situaci. Ne, počkej, já jsem upgradeoval Advanced Medicine, protože já byl v prekérní situaci, jo. Hnedka tady u mě na jihu je klan, nebo na jeho západě je klan, a to je ještě Fenrir klan, takže jsou to bojovníci. A furt na mě útočili i vlci a draugurové a všichni prostě. Takže jsem potřeboval spíš než na ekonomiku se začít soustředit na svý bojovníky. A vzal jsem teda Weaponsmith, aby jsme měli 20% attack power, a vzal jsem pak healera, protože jsem si říkal, že je důležitý, aby nestrácel jednotky, vzhledem k tomu, že ta produkce těch jednotek nebyla tak velká. Vzhledem k tomu, že nebyla tak velká happiness, nebyl tak velký happiness, tak jsme nemohli, tak jsme neměli jakoby takový nárůst obyvatel a nemohli jsme si dovolit furt neustále doplňovat ty stavy. Takže jsem si říkal, že je důležitější, abychom jak si to zahráli tak nějak jako chytře a spíš se pokoušeli tak nějak jako rozprostřít tu obranu tak, aby bylo více zraněných jednotek, než třeba, jo, aby bylo 10 zraněných, než jenom třeba 3-4, ale zase by byly 3 mrtví. Takže jsem měl hodně zraněných, proto jsem potřeboval urychlit léčbu, takže jsme vzali tohle. Teďka si říkám, co uděláme dál. No, my jsme ještě s těma zelenýma prchantama neskončili, že jo? To je právě to. Takže my můžeme vzít tohle z toho, což my se úplně jako odtrhneme od toho našeho těch bonusů, od té podstaty toho klanu, i když my se snažíme vlastně přežít, takže ta podstata toho klanu tam zůstává. Zvedneme našim vojenským jednotkám 15% military power a zvedneme lovcům, kterých jsme teďka získali díky tady tomu území, tady máme tu loveckou chajdu, tak zvedneme produkci jídla o 30%. Alternativně můžeme udělat tyhle ty věže, které jsou teda hodně dobrý. A to by nedobil. Oni jsou to v podstatě jakoby, jak se tomu říká, no, je to sleva, že jo. Bude to stát míň a bude to levnější opravit. A nebudou zabírat slot, což je super. My je můžeme postavit už teďka. Ale teďka budou levnější ještě, což by bylo fajn, protože on s tím, co má, si myslím, to nebude úplně schopný tak rychle dobít. Protože my, díky tomuhle, že to postavíme aspoň na jednom regionu, protože sousedíme s dvouma, tady s tímhle a s tímhle, tak když to postavíme třeba tady, tak on to nebude moc dobít. Já mám taky pocit, když jsem to hrál na easy, tak jsem potřeboval tak
čtyři válečníky, možná pět válečníků, než jsem to dobil. A nebo toho šéfa. Ale těžko říct, jestli má železo. Mám pocit, že nemá železo. To bychom museli vyzjistit. Mám pocit, že železo nemá. Tady to vidím na té minimapce. Nemá železo. Tak to je paráda. Pokud se nerozšíří na jich, tak je to paráda. Ale železo my zabíráme tady na severu a tady na severozápadě. Takže to je super. Takže bychom si jakby zajistili obranu tohle políčka. Tady bychom třeba mohli nechat armádu. A nebo naopak, tohle políčko bychom zajistili pomocí věže, tohle tady bychom nechali armádu, protože tak jakby mobilnější ta armáda by byla, vzhledem k tomu, že by mohla jít na sever, na jih a tak dále. Tady by to bylo bráněné to věží. A my bychom neustále dělali výpady, abychom zajistili to, že on nebude mít dostatek vesničanů a nebude mít dostatek vojáků na to, aby mohl vytvořit tak velkou armádu, která by tu věž zničila. To si myslím, že je docela zajímavý. Zajímavé. Tak to tak uděláme. Tak, a my teda rychle to tady postavíme. 285 dřeva máme, to stojí 70 dřeva, 35 teda zlaťáků, což je zajímavý. Takže to postavíme tady. Tenhle Jouda to bude stavět rychle. Tak, máme všechny naše vyléčený. My ho budeme teďka začít buzerovat, lehce. Protože má spousta vesničanů, to se mi líbí, to nemůžeme dovolit. Musíme ho dobít. Je zajímavý teda, že tahle hlavní budova nějakým způsobem... už má válečníka. Že tahle hlavní budova žádným způsobem se nebrání, jak třeba v Age of Empires. Ne, běžte. Jak třeba v Age of Empires, kdy vaše Town Hall se mohla zalidnit, jo, vesničanama, a vy jste pak mohli mít jakoby takovou super obranou budovu. On má dva! Shit! Rychle dostav to! 85, 86! Dělej, vole! 96! Do prtíka! Uteč. Budu muset možná obětovat vojáka. Jednoho. Kam ty jdeš? Počkej, jo, ty běž těžit. Ne, dobrý, přežili jsme. Ne, jednoho jsme ztratili, sakra, jsem se nevšímal. Máme věž, paráda. Mě tady zmátl ten blboun, který jsem omylem označil. Dobrý, no. Tak teď mi dost možná vypadly... Ježišmarja, tohle nahrávání začíná být docela zajímavé. Teď mi možná dost vypadly sluchátka a nenahrává to. Tak doufám, že to nahrává, protože to by bylo docela nemilé. To by mě docela fakt naštvalo. Budeme mít Blizzard, což znamená, budeme muset ušetřit více jídla a více dřeva, abychom přežili. Můžeme zorganizovat hostinu, protože potřebujeme trošku více všeho. Ježíš, oni oba tady potřebujeme více jídla asi. Běž, těžit nemusíme, musíme tohle a musíme to upgradenout. 50 zlaťáků, já mám jenom plus 4. Potřebuji teďka postavit, víte co já potřebuji postavit? Vy to nevíte, já to vím, ale já potřebuji postavit, tohle co to je mi na prd, protože nemám vesničany, nebo mám, já potřebuji postavit brewery. 100. Jo, no, já potřebuji upgradenout tu town hall. Shit, hele, už to můžu, super. Tak. Teď se blížíme ke žlutýmu hráči, který má nejvíc fejmů a my máme 195. To je super. Můžeme na ně teďka zase trošku zaútočit a vyprovokovat je k útoku. Mají tady válečníka jednoho. To porazíme snad. Výborně. Pocucháme pár vesničanů. Ne, piš. Tohle mikro v téhle hře nefunguje vůbec. Tohle musí těžce opravit ještě, ale opravdu. To ovládání těch jednotek je dost tak říkajíc klanky. Tak, my nemáme vůbec žádný happiness.
potřebujeme víc domů. Nestěžou si. Čekej, tady máme 4 z 5. Shit. Tak to postavíme tady asi. Tady už je to zastavený, tady je to zastavený, tady je to zastavený. Tak to budeme muset postavit tady. A nebo to postavíme tady. Zase jsme pod útokem. Ježíš, ona nás útočí tady. Můžeme to vzít přes... můžeme to vzít. On by zabil vesničana. Parchante, zabiju ti dva za to. Zapte válečníky cizí. Tak. Zabil jsem ti válečníky, zabiju ti vesničana. Zapte ho a rychle zapte tohohle i. Zapte ho, teď on jde na válečníka. Zajímavý, že ty že oni se nevylečejí. To je docela dobrý. Pryč. Ty to zvládneš ale. Ty ho porazíš, chlape. My jsme ho v podstatě uzamkli. On v podstatě prohrál tenhle. Tenhle hráč v podstatě prohrál. Tak, my potřebujeme... Počkej. Jak to, že máme 500 jídla? My máme maximum jídla do prkýka, já musím postavit silo. Já ho nemám, ale kam postavit? To je na tom to nejhorší. Ne, my zorganizujeme další hostinu. Protože... Fajn. Protože zima se blíží kvapem. Kolik máme volných civilistů? Takhle, máme volný civilisty nějaký, super. Ty běž těží dřevo, potřebujeme dřevo. Tohle to máme. Ty pojď postavit, tady postavíš brewery. Ne, nemáme zlaťáky, to je v prkínku. Já bych ti dal na válečníka, ale já nebudu mít žádný zlaťáky, to je v... Máme ten trh. Mám trh. Tady mám trh. No. Já potřebuji ale ten jiný trh. Shit. Kdybychom tohle zbourali, to budu mít zase maximum jídla. To je hrozný. Mám moc jídla. To je strašný, jak to, že mám tolik jídla. Dobrý, válečníci jsou vyléčený. Jo, vidíte to. Tohle bychom mohli taky začít trošku... No, co teď ty bláho? Zase dost jídla. Že bychom dali druhou. Další feast. Feastujeme jak diví. To je neskutečný. To se mi ještě nestalo. Ale lepší než, že jo, aby to bylo... už jsme dotěžili. Takže ty můžeš jít... Tohle můžeme zbourat. To je super. A místo toho můžeme postavit brewery. I když to jsem chtěl stavět tady, tak to možná postavíme tady. Že bys to šel třeba stavět? On to nejde stavět. Protože je furt těžař, že jo? Dělej. Jsme zase pod útokem. Draugur. Draugr. Já říkám blbě furt. Draugr se to jmenuje. Tak, musíme rychle postavit. Tohle máme nový lore. A teďka opět trošku takticky. Teď jsme v klidu. Teď máme období klidu vojenskýho. Nemusíme se příliš zabývat armádou. Budeme se teďka spíš rozšiřovat, protože máme tady několik území, kam se můžeme rozšířit. Máme tady hodně území. Tohle musíme 100% zabrat, tohle musíme zabrat a hlavně musíme konečně dobít a musím ho teďka zase trošku spacifikovat a pobít mu pár vesničanů, aby se nerozšířoval. No, otázka je ale, rozhodně potřebuji tohle, abychom zvýšili produkci dřeva. Dřeva máme teďka málo. Takže tohle nebo... Plus extra koruny. Já bych potřeboval koruny. Takhle, co by to rozšíří? Sníží to konzumaci jídla, což je fajn. Tohle by bylo zajímavý. To bych potřeboval asi. Tohle bych potřeboval.
tohle je úplně nejlepší, tohle to je úplně nejlepší věc, amenities. To mi umožní na každém, v tom každém políčku postavit jednu extra budovu. To je tak krásný. Tak, tady mi to umožní plus 2 lore, což by nebylo vůbec špatný. Obchodníci extra prachy. Já bych byl klidně proto, protože to mi umožní extra prachy a víc a rychleji stavět vojáky. To je lepší tohle teďka v mý situaci, si myslím. Takže takhle. Máme nulový happiness, což je strašně blbý. Budeme muset rychle postavit to brewery. Pojdeme. Jdeme. Tady má vojáka, tak ho zabijeme. Zab ho. Má zraněný, a tady má dalšího zraněného vojáka. Se snaží rozšířit, ale nemá kam. Tady má ještě poslední možnost. Ale... tam už je to dost, tam už je to... sakra. Ale tady bychom měli zvítězit. Výborně. Ne, pryč, stáhněte se. To by nemuselo dopadnout dobře. Stáhnout. Tak. Vyléčit se. Brewery bude za chvilku hotová. Za chvilku, no moc ne. Tyjo, já mám zase maximum... Já potřebuji to silo postavit. Do prkínka, potřebujeme silo. Kde máme silo? Tady máme silo. 100 dřeva. Hele, postavíme to tady. Jde to někdo stavět? Tady někdo stavět. Tak, výborně. A ty běž sem. Nestav... běž to stavět. Blboune. Už je zima, no. Jak zemřel. Tak máme minus 9 jídla a přijde ještě blizzard, což je teda bomba. Jsme, to silo jsem měl postavit dřív. Ach jo, ach jich ouvej. Máme málo dřeva. Já si teďka nemůžu dovolit úplně verbovat. Protože, jo, on umřel, protože ho zas, jo, aha, vlastně zastřelil. Protože, jsme v plusu v zimě, to je super. Protože verbování, že přijdu vesničana a když přijdu vesničana, tak přijdu o produkci jídla a budu v minusu, takže nemůžeme, musíme vydržet teďka zimu. Zase na nás Draugr tady útočí, dva na nás útočej. Dobrý, to zvládáme v klidu. Dobijem, tady pomlátíme, jsme nejlepší vikingové, nejlepší válečníci. Tak, co kdybychom vyslali jednoho našeho válečníka, aby si tady trošku, hele tady, tak tohle, pomlať. Je zajímavý, že člověk nemůže útočit přímo na ty vesničany. Že můžu útočit jenom na ty vojáky, ale ne na vesničany. Tak jsme ho zranili, trošku jsme zdrželi. Máme tady blizzard. Koukejte na to, sakra. To přijdeme úplně o všechno dřevo? Au. Ty vole. Hele, ty běž produkovat dřevo. To aspoň trošku zredukujeme. Lehoulince, ani ne. Sakra. Modrej už získal blessing. Zapte ho. Máme nízký happiness, jak to? Jo, protože oni nebyli ve varně. Ne, rychle zima, skonči zimo. Počkej, tady máme dva. Tady máme jednoho. Běž. Už se rozčilují, už mrznou. Mrznou všichni. Naši vojáci mrznou. Už končí zima, ne? Už skončila.
s oblevou přichází útok. Tada! On nemůže mít už peníze, ty bláho, na produkci dalších těch. On má furt nějaký peníze, aby mohl produkovat. Ne, to je ten minulej. Zapte tohle. Ten dělá víc damage. Tak. Sakra. Pryč. Sakra. Kde bere ty prachy, ten parchant? Ty bláho, kolik máme teďka jídla? Až 1000 můžeme uložit. Tak to je dobrý, to musíme zvládnout. No, hlavně bychom se měli rozšířit sem a začít získávat trošku toho lore. Kolik máme volných vesničanů? 3 volný vesničany. Co můžeme? No, nemůžeme postavit nic, protože nemáme dřevo. Musíme teďka hodně dřevo namakat. Nasyslit si, abychom měli. A je důležitý. Vyléčit ty naše dva nebohý, zkušený, tady přeskušený vojáky. Válečníky, ty jsou teda... Hele, on, jak se snaží útočit. Já tam nemůžu, přes ten... Nemůžu tam. Můžu na něj zaútočit. Hele, můžeme tohle. Takže já určitě teďka vezmu Sharp Axis, aby nám to zvedlo produkci dřeva. Tohle je sice lákavý, ale není to až tak důležitý, si myslím. Tohle je určitě zajímavý. Extra happiness. To by nebylo špatný. Potřebujeme happiness, ale já potřebuji tohle teďka. Rozhodně. Výborně, můžeme kolonizovat za 200. Musíme postavit dům, ale spíš jej upgradeuju. Jasně, chtějí lepší domy. 5 šutrů a 50 korun. Ach jo, to je drahý. Čeče, to je drahý. Kolonizujeme tady. Co je tohle? Jo, to se postavilo. Co je tohle, pro boha? Gates of Helheim. To jsou brány pekla, ne? Valkýry. Valkýry se zde budou objevovat, dokud se nenajde někdo odvážný, který je konfrontuje. Kolonizuj brány Helheimu a udrž je pod svou nadvládou. K vítězství. To vede k vítězství tohle. Zajímavé. Kolonizujeme území. Můžeme mezi tím zaútočit na tyhle ty chudáky. Zabijeme dalšího vesničana. Tak pro srandu. Tohle je docela důležitá část té hry, kterou si možná na první pohled člověk jako úplně neuvědomuje, ale je to fakt důležitý. A to prostě posílat ty vojáky neustále do boje a neustále s nima tam něco dělat, neustále válčit. Já bych potřeboval špiona, tyjo. Můžeme si dovolit asi takhle. Co já si můžu ještě dovolit teďka? Hele, máme vyléčeno. Takže pojďte zaútočit. Já bych potřeboval postavit možná důl, ale já tady nemám jak. To znamená, my musíme tohle zbourat a přesunout je sem. Běž zpátky, stáhni se. Stáhneme se. Takže to uděláme následovně. Vyléčíme toho jednoho, výborně, zbouráme to a půjdete sem, pánové. Ano. Jeden healer. Počkej, oni se tam... To by měli spravit tohle. To je strašně takový na prd. Důl, kde máme důl? Zde máme důl. Ještě to postavit. Tak a vyběžte sem. Snad, tyjo, by měli nechat udělat to, že když je už healer, tak se může přiřadit prostě k té budově.
Ulf... Aha, Thane, já jsem ale už taky Thane. Potřebuju k vítězství na Fame, potřebuju 12 území, 1000 Fameů a budovu oltář králů. Mi přijde, že rychle to člověk udělá přes ten lore a přes to Wisdom. Výborně, hele, ovce. Máme dvě ovce další, bychom mohli postavit tohle. Tři ovce máme volný, ty kráso. To znamená, bychom mohli jedno upgradeovat. Hele, běž těžit, potřebujeme to. Tady můžeme postavit dvě budovy ještě. Scout to tady prohledává. Tady je vlk. Myslím, že jednoho vlka jeden válečník dokáže zabít. Aha, oni jsou tam tři, tak to ne. Tak to ne, helejte se. A budeme brzo potřebovat... My máme nulový happiness zase. To je špatný, ale víte co? To je špatný. To bude muset vyřešit ale někdy příště. Protože teď už se to sem nevejde. Já doufám jenom, že se mi tohle nahrálo. Já jenom doufám to, že se mi nahrálo jak video, tak audio. Protože už bych byl pak asi hodně naštvaný. No každopádně, ať tak či tak, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard, která, teda kdybyste viděli ten začátek, já u toho nadával, protože jsem byl v tak blbý pozici, ale nakonec jsme se z toho dokázali tak nějak jako vybabrat a dostat. A vedeme, teda minimálně na slávu tady na Fame, nevím jestli na tohle určitě nevedeme, protože... Vím, že jeden z těch lordů už má blessing a my ještě nemáme. Takže to je určitě ono. A snad tohle to dotáhneme do nějakého úspěšného závěru. To by bylo docela dobrý. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Northgard a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.